Když si nemá, dneska ukážu, jak získat tuhle tu panenku a tyhle ty křídla, tyhle ty, tak vám můžu ukázat, který vypadá hezky. A jak ji získat? No, my si můžeme přepnout na jeden účet přepnout, tak chvilku mi dejte. Přepínám se už. Ty jestli ten event není, ale je to event Gucci. Když se ptáte, tak jako proč Gucci. Že otevřeli? Ne. Sakra. On je nový Gucci. To je ten jeden starý, to je jedno. To je podle nějak takovýhle, jo. A takovýhle Gucci. Tak jen se tam připojí, až tam budu, tak se ozvu. OK. Jsme tady. Napsala nám to, že to ještě jde poprvý. A dostali jsme první item. Ačíme nikde. Tak. Jdeme na ten druhej. Ty musíme mít tyhle ty coiny. A to musíme to dát tyhle modlé chlápku a potom je mít tyhle ty křídla, co na ně. A my musíme počkat, až tam ty nahoře dohrajou. Když tam ta hra se jmenuje Rainbow, nebo Rainbow Color Game. Tak počkáme. Nebo prostě budeme získat teďka ty itemy. Instagram. Tak to máme tady první ten kartičku. Tak, mám tu první kartičku. Druhá kartička je ve vodě. Nebo tady ještě. Tady. Tak děláme další. Tady vám důkaz, co je ve vodě. Když jako tak utáhli ty kápě, nebo plášti. Tak, tady budeme jako pak s podořívem. Tamhle kartička. Vždycky prvé chvíle je skeletonový žralok. Tak, další. Tam je ta minihra. Takhle doskáčem. Come on. Thank you.
to jak se to tam to točí, tak ty se tak začne. A to bubrdí, a to bubrdí! Jestes. Nevím, kdy to začne, co to mám vozu, když to začne. Hra odstartuje. Tyhle poslední týmku jsme to sami. Nechoďte sem. Jest, radši já. Jde na to. Ty kraso, to je ticho, protože jsem přijel tu hudbu, já na tu hru. OK. A máme to, jucho, panenku! Další panenku. A jdem se pro další item. A to až za... Kde to je? Takový to kolo štěstí, jak se furt točí dokola. Teď se na to posvítím. Tamhle se to točí, tamhle. Za 12 minut to začne, že počkáme, nebo to mám odpojit. Napište do komentářů. Asi počkáme 15 minut, ale já takovém stopnu. Lidi, už 9 minut a už to bude. Tak to počkáte na chvíli ještě. Něco se lidi děje. Stala hudba? Your show! To je ono, lidi, to je ono. To dvora, že bije srdce někomu.
To bude za 5 minut. Až bude věno, tak se ozvu, až bude minuta. Kámo, už to blíží. 4 minuty. Tak ještě počkáme. 2 minuty. Za minutu tady bude, za minutu. OK. Už to odpočítává. Už to jde! Už nás to portí! Teď! A jsme tam. Teď. Už tam to portí. Jsme tady! Mi ritrovai per una selva oscura. Che la diritta via era smarrita. A to slyším se právě zapnul event, nebo mobil, druhé, i tak to vidím, jak to právě v plase, ale bez zvuku. Můžete se nějak nastylovat. Tak, tady. Ne, počkej, to není ono. Já se tady jdeme.
Už padáme. Tak kterém to modle chlápkoj. Neklikneš, klikneme. A dostali jsme to. Tak pokud jste se na tohle video, si povíte nechat like, odběr, zvoneček, díky pro další studio. A jestli jste tam přepáhl mýho Discord, můžete k ní prstě nemá. Teď se s vámi rozloučím, takže čus lidi.